Čau, zdravím všechny. A dneska tady máme něco speciálního, jelikož to je jedna z věcí, které nejsou tak častý. Mám tady dubajskou čokoládu přímo z Dubaje. Dokonce tady mám dvě, mám tady jednu, to jsou takový malý kousky jak Merci čokoláda, a mám tady jednu tabulkovou, takže tady mám tu tabulkovou a tady mám takovouhle normální dubajskou. No, tak už jsem ji rozdělal, vypadá teda pěkně, hodně. Tak si ulomím kousíček. Počkejte. Zajímavě vypadá. Tyjo, je to dobrý jako. A nejdřív si to musel rozmýšlet, poválet na jazyku. Si dám ještě jeden kousek. Tak tohle se opravdu povedla, tahle ta čokoláda. A uvidíme, jak ta druhá ještě s těma malýma kouskama, protože to musím nechat teda v ledničce, protože ta byla fakt rozteklá, ta se ani nedala rozdělat. Tak jo, tohle byl můj taste test dubajské čokolády a uvidíme se, když tak v dalším videu, jestli nějaký vydám. Tak čau.